Bdělost a ostražitost nebyla prázdným heslem, ale zcela jednoznačným příkazem pro výkon služby. Těm, které žádná technika nenahradila, se říká nejlepší přítel člověka. Služební pes patří neodmyslitelně k pohraničníkům a chcete-li už od dob chodů, dávných strážců hranic. Je tady nejen jejich přítelem, tenhle vztah musí být vzájemný, ale také ochráncem, spolubojovníkem a často byl i zbraní. Na tom se nic nezměnilo a tak se za ta léta mnoho nezměnilo ani na výcviku. První škola psovodů a služebních psů byla zřízena v březnu 1951 tehdejším ministerstvem národní bezpečnosti. Mnoho stránek historie pohraniční stráže by se dalo popsat příhodami dvojice člověka a psa. Život na hranici bude přinášet i další od první chvíle, kdy se člověk se svým čtyřnohým přítelem a pomocníkem seznámí, až po většinou velmi smutné loučení. Poznáte jeho psovoda. Je to... ...opalů, 112 dýk, 10 radiových stanic a tisíce kusů střeliva. Ty také často nešli